Vítám vás u nás v knihovně na dnešním odpoledni, doufám, že příjemném odpoledni, který tady strávíme na takovém literárně hudebním večírku. Vítám mezi námi a představuji vám, ale pro vás je asi známá, paní Alenu Burínovou, autorku knihy, houslistku. Předávám jí tímto své slovo, aby vám svoji knihu představila a řekla vám něco o obrazech, které zde visí. Jsou to obrazy paní Evy Modré, maminky paní Aleny. Tak předávám slovo a těším se. Dobrý den, já vás tady vítám na autorském čtení knihy Tati s láskou. Ta kniha tady zůstane v knihovně, takže kdybyste si ji chtěli půjčit, tak bude možný. Jsou tady zároveň výstavy Evy Modré. Moje ruka Eva Modrá se omlouvá, že nemohla přijet, protože je nemocná. Obrazy jsou pastelové, jsou to vlastně fantazie, jestli někdo znáte automatickou kresbu, tak jsou tvořeny automatickou kresbou. Zahraju vám krátké skladby, bude to od Georga Filipa Telemana, od Jana Křtitele Vaňhala, Josefa Haydna, Wolfganga Amadea Mozarta, Johana Kriegera a po čtení básní zahraju ještě sonatinu od Dvořáka opus 103. větu. A přečtu vám pak básně jenom z té knihy. Jsou tam i příběhy, protože původně ta kniha vznikala, protože můj syn nikdy nepoznal mého otce, protože umřel v roce 2004. A mně přišlo důležité, aby můj syn o tom dědečkovi něco věděl, protože těch zážitků bylo spousta zajímavých, protože jsme třeba jezdili na vodu. Teď mě nenapadá, co všechno tam je, ale určitě si to budete moct přečíst, když budete chtít. A na závěr té knihy jsou básně a já přečtu potom jenom některé ty básně. Thank you.
A zvony zvonů začíná nové století. Čas lásky a milování, čas krásný, plný slunce, obklopeni přáteli kráčíme dál a míříme za tím sálajícím světlem. Miluju tvůj úsměv a veselé oči. Jsi inspirace, jsi čistá energie, prochází tebou božské světlo. Přináší klid a naději. Vedeš nás dál po té dlouhé cestě, přes překážky, přes peřeje, až na vrchol té hory. Hodiny, které nám odměřují čas, ta chvíle, kdy iluze je pouhý sen. Po tmě, sama a světla zaženou strach. Letní noc, horký vzduch a malá jiskra naděje, že naše souznění má trvání. Chtěla bych vyběhnout těmi otevřenými vrátky. Běžet a letět s větrem o závod. Vyletět nad řeku a nést se bez mávnutí křídel. Dálnice se stoupáky, lemované bílými mraky, točím se dokola, vzhůru a dolů, ostřížím zrakem, sleduji stopu a meandry mé řeky. Kam až se necháme dovést, která cesta je správná, stojí na rozcestí. Unavený poutník nebe se mračí. Mezi mraky vykouklo slunce. Chce potěšit poutníka a zasvítit na jeho cestu. Slunce ho povede dál, protože cesta za světlem je jediná, která má smysl. Bojuju za přežití. Osamocena v davu, neslyším jediné lidské slovo. Pochopení, porozumění. To mi chybí. Není to nikdo, kdo by ho dal. A tak se smutkem táhnu svůj kyj dál. Malý pramínek stéká po kameni. Plní studánku čistou jako křišťál. Každý den chodím sbírat listy. By byla stále tak čistá, po dešti je zakalená. A pak znovu svítí mezi kapradím, leskne se ve svitu měsíce, i když je schovaná ve stínu stromů, les ji chrání a ukrývá. Kam až musíme dojít, abychom pochopili, kde je naše místo? Končí další rok, jako by stále něco nového začínalo. Díky za každý úsměv, díky za hezké slovo, radost, potěšení. Zvony bijí a ptáci zpívají. Kdekoliv na světě postaletí stejně. Ding dong. Je to jako modlitba, která letí k Bohu. Posílám lásku pro své blízké. Běžím loukou a vzlétám nad řeku. Mám radost z nových stromů, z jezera, ze zpěvu ptáků. Sluníčko už se vyhouplo nad obzor a paprsky hřejí mě do zad. Koupu se v tom hřejivém světle, těším se z letu. Je to radost pít jako pták nad mumrajem dole. Svítí sluníčko, přichází světlo z vesmíru. Je to báječné a posilující. Už směřujeme tím správným směrem. Je to naše cesta lásky. Láskyplná cesta, smysluplná, bez zatáček. Raduji se ze života, nádherné slunce. Děkuji. Usnula má láska, usnula v mém náručí. Zlé můry na tebe útočí. Všechny je odeženu, zbavím tě těch tíživých snů malým pírkem, zametu všechny písečné bouře a vyjde slunce a bude duha. Chodíme kolem sebe, lidské duše sobě podobné. Tolik jazyků jako v pavilonu. Nenadarmo Bůh nás stvořil k obrazu svému. Každý je jiný a tolik se podobáme. Úsměv, radost,
vítr ve vlasech, smutek a přece obdiv, dětské poskakování, anebo dítětem jen tak mimochodem v kočárku mamince s telefonem. Přívěsek navíc. Jsme lidé sobě podobní. Příště, jak to bylo. Tak se pokochejte obrázkama.